Takže pro montáž baterie na Škodě Fabii první generace budeme potřebovat hráčnu, ořech velikostí 13 a s tím oříškem se přišroubuje tímto šroubem tenhle plechový výlisek, který drží celou baterku. A jelikož je ten šroub až dole, jakoby na dně baterky, budeme potřebovat i prodloužení. A pro přišroubování kontaktu na baterky budeme potřebovat desítku, nejlépe oříšek s malou ráčnou. S něj se to dělá nejlíp. Takže baterku si usadíme, si ji vyrovnáme a pro lepší přístup vytáhneme tady tento plastový kryt, který je mezi baterkou a krytem světlometu. Tak, je tu blbý přístup a pokud vám spadne ten plechový výlisek pod to světlo, tak ho budete těžko lovit. Asi budete muset sundat světlo, možná nárazník, nevím, nebo poddech, nevím. Plíšek tam zajistíme tím šroubkem. Dotáhneme. Tento dotáhněte a teď baterka už nám drží. Teďkom si můžeme vrátit tady ten plastový kryt zpátky. No, tam sice asi na píču, ale nevím to zdržovat, dáme ho tam. Jednoduše se tak zacvakne. Tak on tady trošku vlastně chrání ty kábly, ale tak nemyslím si, že by to mělo nějak velký účel moc. Tak si připojíme plusko. Připojíme si mínusko, dotáhneme si ty svorky trošku a řádně je dotáhneme. Tak. Potom si ten kryt pošoupneme sem, tak, a zacvakneme a je to. Teď stačí jenom zase nastavit hodiny.